Ahoj, dneska bude zase Minecraft. Dělal jsem kapičku něco za kamerou, tak jako nepozorovali, ale jako ukážu kousíček. Mám takové doly jsem objevil, jak jsem vidíte, tam vidím zombíka a slyším zombíka. Takže takhle jsem vám to ukázal, že je nebezpečné se takhle pohybovat, ale já jsem to nějak zvládnul. A takhle jsem si udělal pár pecí, pak jsem si udělal kolejnici, směrem nahoru, já vám ji projedu. Nedělal jsem to teda jako celý, jenom z toho power, ty zesilovací kolejnice, což je to červený, jako jinak mi nevystačil materiál. Jak sami vidíte, tak musíme chvilku držet koník. Jsme kapičku teda selhali. Ještě jednou to vyjedem. Ne, počkat. Dobrý. Jak to vyjedeme? To já bych nemusel furt skákat do toho kopce, tak jsem si udělal takhle mini. Tak. Se stmívá takhle, co bychom mohli udělat. Já moc se v tom dolu fakticky pohybovat nechci. Takhle jsem přesunul z pozice na pozici. Tak. Se lehnout. Hajny. Stranu. Tak. Ne, jo. No, musíte se alespoň vyhoupnout, jen tak jako základně. Takhle vyjedeme. Jdeme. Tak. Jsme venku. Jdeme do toho stejně naskočit. Je pak nebezpečné tam mít. Jinak našel jsem diamond, pár železa, diamond, našel jsem ho malinko, ale mám nějaký, mám krompajdu z toho a lopatku, jinak takhle mám železnou výzbroj. Jinak sami vidíte Samsung SM T555, to je můj model tabletu. Takže takhle bychom šli objevnout ještě nějaký díry. Mám nějaký torče, si pár udělám. Ještě nějaké železo. Železo mám teda hodně, až teda opravdu hodně. Já malinko, jako něco třeba 20 železo, to nemám ho 64, že celý stok. Jinak, pokud byste si chtěli pořídit Minecraft, tak doporučuji shlédnout nějaký videa, abyste věděli, co craftí, a to hlavně na počítač, protože chcete vědět, jak se všechno dělá. Já ze začátku vůbec nevěděl, co mám dělat. Dříve. Už to jako vím a vím, jak na to jako. Ale musíte to opravdu skutečně vědět. Dnešní video bude zase 10minutovka, aby to bylo ideálně. No, sekej, prosím tebe. Jinak já mám jako obtížnost na hard, ale když jsem byl takhle v těch dolech, na hard si to přiznávám, ale měl jsem to na easy, abych tam neměl monster.
jenom na ten základ. To ani není jako kreativ, můžete se tam zabít, ale do léčiva je, léčí se vám tam ty úrazy. Takže celkem plusík. Tak, pohyb. Vůbec se mi nelíbí tohle. Vůbec mi to nelíbí. Asi bych se mohl přesunout později. Tak. Tam vidím nějaký otvor a vypadá to jako jeskyně. Je to jeskyně. A taky to jeskyně je. Jsou mám za ty za mé mluvení, takové jako. Šli bychom takhle do toho, asi nešli po půli, takže si dám krafták. Jenom takhle, no on zase hrozně dlouho potrvá, než zase budeme se dolů, k nahoru, potřebujeme jednu lopatku a pak dříví. Počkat, ještě jednou můžu. Tak hop. Líbí se mi tady na tom Minecraftu to, že ty loďky nejsou jako na tom počítači, drží ty šipky a vytlačíte tu tím, co to je realistické. Vidíte, jak pohybují páldy? Tak takhle můžete, takhle jenom takhle zakramidluju. Takhle můžete pohybovat pádly a loďka vám neuplave, takže celkem plusík. Tak, tady zastavíme. To můžeme nechat. Asi stone mám doma. Ježiš, jak jsem to stavěla. Tu tam od času se objevují takovýto cheaty, ale drobný. Nic závažného nebo otravného. Mám hodinky, takže si jdem toto. Se včas vrátil. Empty, prázdné, tedy v češtině. Zkusím, jestli tím něco není. Ne, ale si každopádně dělám pár pár. To ještě jako jinak mám luk a mám 64 šípů. Takže hodně. Teďka loďka nám napadla. Otočka. A já se teda za vámi vrátím zase příště, protože nám 10 minut uprchlo. Už se nám dostaneme k tomu pobřeží a tady se s vámi rozloučím. Tak, výstupka. Tak. Já se s vámi loučím a doufám, že to bude zase příště lepší. Takže ahoj. Mějte se, prosím vás, nepište mi do komentářů, že jsem idiot, prosím. Takže nashledanou a zase příště. Ahoj. Čusík.